Představujeme vám prodej malebného rodinného domu z období první republiky, který najdete v blízkosti Plzně. Nemovitost má praktickou dispozici 5+1 a je z velké části podsklepena. Překvapí vás velký pozemek o rozměrech 1478 metrů čtverečních, kde najdete pouze jednoho souseda. Velmi atraktivní lokalita v blízkosti Plzně, ve které najdete koupaliště či golfový resort. V Plzni poté naleznete veškerou občanskou vybavenost. Pro více informací nás neváhejte kontaktovat.